Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. tentokrát to je s nově příchozím devítkovým britským stíhačem tanku, a to se strojem FV4004 Convey. Devítka, která se nachází před Čidbarnou a po Čeriotirovi, a jak jsem sliboval, budou komentované replaye od každého z těchto strojů, minimálně jeden, ať vidíte tady nějakým způsobem výkon těch tanků. Možná si říkáte, proč radši nedělám recenze, jako tomu bylo dřív. Za A recenze jsou dost dlouhý a já jsem nyní časově docela vytížen a už mě ty recenze tolik nebaví jako dřív, budu k vám upřímnej. Bylo to dlouhý, bylo to monotónní a ty komentovaný replay podle mě úplně stačí, když vám v ním mimo komentování té hry řeknu ještě něco k těm tankům. Uh, to znamená něco k tomu tanku. Uh, tento stroj má na, možno, má na výběr dvě děla. Tuhle, tu 120, což je totožné dělo, co má Conqueror, anebo uh, EV215B, což je dělo, které já doporučuji a preferuji, protože mě tohle dělo fakt vyhovuje. Velká síla tohoto děla je jeho vysoký DPM, 3600. Uh, jako dobrá peně uh, je tam nějakých 320 na C, 260 na AP. -čku. Uh, máme tady krásnou penetraci 120 na, na héčku, to znamená, ty H jsou fakt silný, Stroj má výborný gun handling, luxusní přesnost a s tím novým vybavením za zlepšení přesnosti, opravdu trefujete pixely a s adrenalinem se vaše DPM přehoupne přes 4500 DPM, nepletuli se. To znamená, že tento stroj je fakt dobrý s tím dělem. S, s dá se říct stokovým dělem, i když v obě, ony jsou v obě ty dvě děla devítkový. Pak je tam ještě možnost takový, ne úplně houfničky, ale je to dělo, který má jako základní munici AP, Alpha 600, e, goldovou munici Heše, podobně jako Cherryotýr, který mají 670 alfu a 200 penetrace. A potom hečka který mají, myslím, 100 nebo 105, trochu míň ale mají 770 alfu. S tímhle dělem jsem zkoušel dvě, tři hry. Je sice fajn, že Díky tomu, že máte dobrou pene na goldových heších, tak jste schopni párat třeba devítky ze zepředu za 700, když se povede třeba i k stovkám, Ale ale musíte to hrát nablízko, protože to dělo není tak přesný a přece jen těma hečkama potřebujete trefovat specifický po většinu malý místa a to se nejlíp na nablízko. Ale tenhle ten stroj je podle mě úplně nevýkonnější právě s tímhletím dělem a když ho hrajete jako, jako snajpera. Ze začátku třeba jako pasivního snajpera a v pozdější fáze hry jako aktivního. Ten stroj je docela pohyblivý, maximálka 40, sice se hodně pomalu otáčí, ale dá se s ním docela pěkně, pěkně zahrát. Má takový střední kamo, 54%, když stojí s maskovačkou. To znamená, je to, je, je to přesně něco mezi Cheriotirem a Šitbarnou. Cheriotirem má 70, na nějakých 20, takže to je fakt jako uprostřed. Takže za mě je úplně super stroj, výborná devítka. A myslím si, že já se můžeme pustit přímo do bitvy. Je to opět na mapě Castýlie já nevím proč, prostě Kastýle vždycky byla od vydání mé oblíbená mapa a s TDčkama se mi na, nich, se mi na ní vždycky fakt dařilo. Protože uh, hlavně z této strany uh, je tady prostě tenhle ten kopec a když si sem najedete a nepřátelé jedou někam do těch míst tady u toho větrního mlínu, tak vy je tady můžete bez spotnutí rozsekat. To samý v podstatě platí z té druhé strany, takže Kastýle je s má za mě asi nejlepší mapa. Uh, a proto se mi tady daří právě, právě docela slušný hry. Tohle bitva nebude nějak extrémně super damageově, ale jsou tady nějaký pěkný momenty, který ten tank charakterizují a rád bych se s váma právě o tuhletu bitvu a nějaký momenty z té bitvy uh, podělil. To znamená, já tady, já tady teďka stojím, mám zaplou maskovačku, no a čekám. Uh, tamhle spadl strom, to znamená, já jsem tam poslal jeden blind a uh, budu tady zkoušet ty blindy do těch křoví. Vlastně nic za to nedáte. Docela velká nevýhoda tohohle stroje je, že má pouze 30, 30 kusů munice. To znamená, že při nějaký delší, případně lepší hře, vám reálně může začít docházet munice. Což e, přesně pro, tyhle, e, pro, tyhle, pro tenhle případ není úplně dobrý, takhle plejt vám municí na začátek, protože <coughs> nikdy nevíte, jestli ta bitva, kterou hrajete, bude prostě, že umřete se dvěma ránama, anebo to bude 7-8 tisícová hra, kdy potaháte kompletně celý tým. Tady jsem se bohužel spotl, Uh, něco mi tam dalo ránu, nejspíš to sůčko podle Alfy a taky mě tam cinkl ten grill, což jsem měl velký štěstí. Uh, tenhle ten stroj není tak strašně měkký jako Shitbarna nebo Chiriotýr. Uh, vrchní plát je prostě z centa, to znamená uh, ten vršek dokáže docela jako, uh, no takhle, nejde probít hečkama. A ta věž je měkčí, ale máte tady ten mantlet, který je docela tvrdý a dokáže ocinkat. Nejvíc jsem s tím strem nacinkal z 1800, kdy jsem prostě stal v Haldownu, a na vaše strojka mě asi třikrát cinkla do mantletu. Což je docela vtipný. Na to, že máte 10 stupňů deprese, tak pokud stojíte proti tankům, který mají menší pene, například E50, T54, tak můžete prostě na hulváta zkusit hold down a máte docela slušnou šanci, že vás trefí do mantletu a neprobijou <hým> Tadyhle se objevil Chieftain, já jsem tady bohužel dostal další ránu, takže už teďka jsem přišel Skoro polovinu HPček Jinak vtipný fakt Tenhle stroj má 18 HPček Je to devítka má 18 HPček Ta desítka má taky 18 HPček To znamená, že s vybavením Má devítka i desítka 1910 HPček Je to trošku zajímavý Že třeba 704 má 15 A tohle 18. Spíše zajímavý, že devítka a desítka mají stejně HPček To je myslím takový, že Tomhle stroji to neskutečně pomáhá, že má víc HPček, protože prostě víc toho vydržíte. Takže to je to jenom takovej, taková zajímavost, kterou jsem v té hře ještě neviděl. Tady už přichází na scénu me silný hečka 120 mm pena přesně dělo znamená, že krásně můžu takhle do boku engine deklu plátnout za 555. čívtejna. No, což rozhodně je rána, která, která potěší. Já tady vyčkávám na tu T54E1 a Pademku, který tady nejspíš pojedou rána Pademce. Teďka budu zapínat lepší přesnost, vidíte, jak je ten kruh neskutečně malý. A route 5,4 sekundy, Salfu 400, to tady se dostáváme opravdu k nějakým těm 4000 DPMku, což je prostě hodnota naprosto úžasná. Pořád má ten stroj menší DPMku než ta osmička. Ale uh, nevím proč. Mně se tu devítko hraje líp než s tou osmičkou. Nevím, čím to je. Možná s tím, že tu devítko hraju víc opatrně, ale je to prostě tak. Tady opět přijde na scénu silný hečka a výborný gun handling. Tady vidíte, jak je ten krok prostě malý a jak trefujete uh, fakt přesně. To grilla jsem tady rozpáral přes H. Povede je se mi tady ještě jedna rána do toho VKK. Uh, ten grill, nevím proč uh, nějak. Nezůstal tím kamenem, proč se tam vedle mě nechal s jako farmy. Bohužel tady se objevilo SU-12254, což je stroj s největším poškozením za minutu ve hře. <coughs> já jsem volována, jsem trošku, trošku nastydlý. A to znamená, že mi dal ránu. A to VKK, si zapamatujte, ještě bude mít taky co dočinění s touto hrou. Tadyhle sučko jede. Já zapínám rychlejší doměřování, posílám tady krásný snapshot. A tadyhle teďka, myslím, využiju opět silné hečko, nabím adrenalin, 5.5 reload a prostě rány za 500 s tímhletím gunlingem jsou naprosto boží. Posílám tady ještě jednu ránu sučku, já nevím jestli jsem svítil, ale asi jo, ne, tak jsem nesvítil, až teďka jsem se spotl. To znamená, že tu sučku o mě vůbec nevědělo, mám 3800 damage, což už je pěkný výsledek, ale furt nic, z čeho bychom se měli posadit na zadek. A mají ještě tortoisu, která je plná, tamhle je Tortoise který teďka zabije to naše 121 bčko a já ho můžu tady malinko strestat. Počkám si, až se mi natočí bokem, ať budu mít větší plochu, do kterého střílet. Padlo mi docela velký low roll, ale to nevadí. Tortoise se despotnul, to znamená nabím golda a posílám na blinda do místa, kde by zhruba měl být. A ta rána prošla. Protože za pár minut se ten stroj spotne a bude právě ještě o tu jednu ránu chudší. Tady jsem zkoušel opět nějaký blindshoty, protože kdyby se tam náhodou schovával. A teďka tady budu svědkem toho, jak wafle vyjede před dělo, prostě VKK to smáhne. Takže to bylo docela vtipný. A nyní já jsem teda sám proti dvou, proti VKK, od kterého jsem trochu smůly pro mě a štěstí pro ně na ránu. A od Tortoise, která mohla být na tři rány, já jsem nevěděl, že jsem tu ránu trefil. Každopádně já tady nabím lepší zaměřování adro, a dro a střílím to VKK. Na 240 metrů, 230, 240 metrů mě to VKK nebylo schopný spotnout. Já nevím, jestli tam ten hráč neměl posádku, nebo nevím, co se stalo. Každopádně mě nespotl. Spotl mě až teďka, protože to už bylo fakt na nějakých 200 metrů a po výstřelu, po tom, co jsem se hejbal, tak už je to docela to kamo samozřejmě nižší. Ale podařilo se mi tady vyřídit, teda VKK. Ten tortoise vypadal, že pojede, tak jsem si tady předměřil na tuhletu ulici. Nicméně on nikde. To znamená, já se musím vydat dopředu. Když se kouknete na čas, zbývá už jenom minutka a pár vteřin navíc. Takže není moc čas ztrácet čas. A jestli chci tuhletu bytu vyhrát, tak musím jednat. Uh, viděl jsem teda, že ten tortoise je na nějakých 800 HP nebo kolika. Uh, ale já jsem viděl na dvě rány. Tady se spotuje, tak 690, pardon. Tady mi dal fail a já jsem ho cinknul. To znamená, že pořád jsem od něj na dvě rány, ale on pro mě taky. Tady posílám ránu, nechal jsem se, nechal jsem se jednou trefit. A tadyhle na tu ránu mi bohužel nevyšel reload. To znamená, že já se musím dostat pod něj a zkusit ho nějak na reflex, případně na to, že mu uvidím pixel shot zabít. To znamená, že já jsem tady viděl kopuly, ale já mám, já mám tu věž taky velkou, když jsem byl opatrný. Tady se mi bohužel ta rána nepohedla. A Tortoise Stalin na mě nejspíš neměl depresi, tu ránu pokazil a mně se podařilo ho vyřídit a vyhrát teda jedna ve dva situaci, zajistit si třetí kill. Takže myslím si, že docela ke konci slušná hra. Byly tam vidět celkové přednosti toho stroje, byla tam vidět krásně přesnost DPM, kohečka a ke konci docela slušný kamovonus, který s maskovačkou máte. MK, High Caliber, Spojenec. 5449 damage, 3 killi, 1427 base expu, 200 spotting. Uh, takže tohle to byl konvej, devítkový britský TDčko uh, z nový liney na shitbarnu. Moje efektivita střelby byla naprosto tragická, 25krát jsem vystřelil, to znamená že mi zbylo na konci 5 nábojů. Pouze 6krát jsem trefil, to znamená 9 ran letělo pánu bohu do okén a jenom 14 jsem penetroval. Takže efektivita, a to byly hla, hla, hlavně ty blindy, takže efektivita by se rozhodně mohla zlepšit. Na konci zbývalo 15 sekund, takže myslím si, že bylo zachráněno vše v pravý čas. Tak jo, já vám moc děkuji za váš čas, doufám, že se vám tahle bitva líbila. Můžete mi dolů do komentářů napsat, co si myslíte o tomto stroji, případně celé téhle linii. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit lajkem. Dole v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde začínám teďka pravidelně streamovat, nebo pravidelně, častěji než dřív. To znamená, pokud mě chcete vidět hrát live, případně přijít pokecat, tak rozhodně můžete. Dejte follow a zapněte si notifikaci, notifikace, ať víte, kdy začínám streamovat. Tak jo, já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a u nějakého dalšího videa ahoj.